Ale já jsem, mohu to, aby jsem chtěl předtím jako Jamie Bernalvoro u Detroitu, to jde taky. A jako já tím lidem chci říct nějaký moudro, viď, ale co tam budu vyprávět? Že u Detroitu ale nemůžeš takhle být. Co říkáš? U Detroitu takhle nemůžeš být. Co říkáš? Co říkáš? Co říkáš? U Detroitu takhle nemůžeme být, protože sice to jsou vaty na prostý ligy, ale... Bych těch příklou, tak to na, prostý, vaty na prostý ligy. Je tam zaděná Hronek, že? No a... Chce mi to trošku přiknout, ale jakoby nechce přiknout. To je taky jako je hrozně frustrující. Já nepotlačoval bych to. Ale to, no je to hrozně frustrující, právě já jsem jako... A právě proto bych to nepotlačoval. Příště si přiknu. Ne, přišel jsi to? Přišel jsem to. To potlačil, ale viď. Ale nechtěl jsem, ale. Nebo ono to potom přijde v horší chvíli, ale. To je všechno jako ty problémy, které neřešíš, nevyřešíš, víš, necháš je vzrůst, neřešíš, že... tak oni potom udrží s větší silou. To je stejný. To je stejný jako... Přiknutí. Čau, jsem Siki. Čau, jsem Danny. Druhý díl našeho seriálu. Jak to jde? Pořád se to drží, jo. Jak to jde? To bylo by, že to natáčíme v jeden den, takže ještě ti lidi v komentářích neměli možnost jakoby... Jendo, stáhni se zpátky. Zatím to máme pořád bez jména, možná tam bude, jak to jde. No? Jak to jde v divizích? Jak to jde v divizích? Uvidíme. Ale je to druhý díl našeho přehledu o tom, jak se situace má v jednotlivých divizích. V minulém dílu jsme se podívali na jakou divizi? Zkouša, tedy kanadskou divizi, která vyvodí Toronto, a v dnešním díle se podíváme na divizi mnou nejsledovanější, protože tam hraje Tampa, a to je divize centrální. Jdeme asi od spoda, ne? Ještě než se na to vrhneme od spoda, tak zase chcem poděkovat patronům. Je to pro nás velká čest, že nás podporujete na cestě do studia, na cestě za pravidelnějším vydáváním videí, četnějším vydáváním videí a rozšířením video obsahu do jiných sportů a tak dále. Je to pro nás opravdu hrozně důležitý, vážíme se té vaší podpory a skutečně vám za to děkujeme. Pokud se někdo, kdo ještě nejste patronem, chcete stát naším patronem, máte zájem o ty fantastické debaty při sledování NHL a extraligy na Discordu. Jenom je to, že to má podle mě dvě největší výhody pro fandy, který se stanou patronama. A to jedna, že je možný řešit fantasy denodenně na Discordu a zároveň o víkendu s náma kecat u sledování hokeje. A druhá věc, že potom v budoucnu jakoby plánujeme nějaký sraz fandů. A to samozřejmě, tak to je, že to na něj budou mít přístup prostě patroni. Aby jsme, protože nemůžeme udělat pro stovky lidí nějaký session, zvlášť v době, která teďka okolo nás panuje. Ale jako když bude stovky patronů, tak pozvám stovky lidí. Když bude stovky patronů, to budou stovky lidí, no. Máš blbosti úplně. Chceme stovky lidí, chceme stovky patronů? Já to myslel celkově, víš, jakože otevřeš brány všem, tak to nejde. Všem patronům. Všem patronům, jo. No tak. Ale ne, prostě chceme poděkovat. Máš pravdu, není to jedno. Jsem řekl blbost, já jsem to jako chtěl pokračovat a řekl jsem, je to jedno. Není to jedno. Řekl to dobře. Dík. Tak ještě v rychlosti, ještě jednou děkujeme patronům. A co jsem říkal předtím, pokud se někdo budete chtěli stát tím patronem a pokud s námi na Discordu a užijit si další výhody, mezi které patří třeba dřívější přístup k našim videím, protože patronům to vždycky zveřejňujeme s nějakým časovým odstupem, tak samozřejmě předstihem, vole. Ale tak. Řekl jsem odstupem, že tam nesedělo, no, s předstihem. Řekl jsem 5, myslel jsem 10. Relax. Přesně tak. A najdete odkaz na Patreon v popisku tohohle videa. A ještě tady hodím takovou, udičku na vás. Pokud to ještě neviděli, tak koukněte na naše video preview extralize o předkole extraligy. Předkole playoff extraligy. Do třetí se všeho dobrého, řekl jsem to vlastně už správně. Protože bude extraligová typovačka! Je to tak, takže si to určitě nenechte ujít, protože extraliga teďka jede, vrcholí a vlastně nám to vyjde, takže zatímco vyvrcholí extraliga, tak se rovnou potom přesuneme do playoff NHL. A potom bude NHL typovačka! A potom bude mistrovství světa. Mistrovství světa! Je to tak a my už teďka můžeme začít s jedním z týmů centrální divize. Jdeme na to. Já jsem si připravil Detroit do hloubky. Takhle? To je to, ale... Našel jsem do hloubky? No. Že to já to dělám rád, když hraje Detroit, tak dělám tohle. Přesně. Mixery, abych neviděl. Mixery do očí. Jo, přesně. A to bolí fyzicky. No právě, že takové nechci se koukat a potom jsem se rozhodnul, že vlastně neskutečným jenom jedním pohybem popíšu sezonu Detroitu. Ale to už jsem ti říkal v intru, že nemůžeš. Ale to
to by se zalíbilo. Já jsem zakázal, ale. Já na to nedbuji. Tak pojď, zadinu a Hronka. Tak dobrý, tak hele, Zahadě, čekalo se asi trochu víc, nicméně není to jednoduchý hrát v týmu, jako je Detroit, a zároveň od sebe mít očekávání, že na mě je golovej tlak, že já budu muset táhnout ten tým. Filip Hronek předvádí, myslím si, že furt to nemá to prostě jednoduchý. Jako být prostě hráčem číslo, obráncem číslo jedna v týmu, jako je Red Wings, jsme tady zřešili v naší sérii naši kluci, není jednoduchý, ale čekala se od něj větší golová produkce. To je prostě fakt. Od Hronka. No tak no. Hodina tři góly, nic moc. Jediný, co mě na tom, samozřejmě bych byl rád, kdyby těch gólů dával víc, ale ono to vypadá, že on si ty góly připravil jenom do sítě gólmanů, který má ve fantazi. Protože jsem startoval, jsem Nedelkovič. Tak to potom nechápu, že si nechtěl mávnout druhou jenom teda, tyvo. Měl jsem Nedelkoviče minule a právě jediný dva banány, který v tom zápase dostal, což je dobrý, tak byly právě od Fildy Zadiny, no. Takže dobrý, víc gólů, ale v jiných zápasech, kámo. Schovej si to třeba na Robču Lennera, když toho máme v Fighting Vize, tam taky ne. A to je blbost úplná teda. Zkrát, hroznej zkrat. Robču Lennera si říkal, jakože Detroit. Hroznej zkrat. Hlásím zkrat. To jsme taky dělali, ne? Jsme dělali, ne? Hlásím, tak hlásím zkrat a jdeme na... To je podle mě Detroit, ne, sezóna divize. Ne, hlásím chybu. Ne, hlásím chybu. To je sezóna Detroitu. Hlásím chybu. Hele. Tenhle ten celek, tady ne, to tam taky bylo jedno, kámo, to si ani nikdo nevšiml toho vtipu, že další téma je zbořil, abys řekl dům, ale jenom ticho, víš, a já jsem si to ani neuvědomil, ale mluvil jsem dál, a nikdo v komentech na to upozornil, jakože úplně dočíká, zbořil, dům. Pod těma bouskama, hele. Pod těma bouskama. Pod těma bouskama jenom, hele, jú. jak mu to nedá říct ten forek v tom růžku, no nic. Nešlo prodej, teda nechám to na tobě, protože k něm máš větší vztah než já a chci, aby se s tímhle tím vytrápil trochu. Tady si musím vysypat velký popel na hlavu, už jsem to udělal v raz, dva, tři nějakým a předchozím díle, ale udělám to znovu, protože je to na místě. Já jsem nešel typoval na jeden z černých koní letošní sezóny a bylo to hrozný tip. Bylo to hrozný tip, je hrozná věta. Tak to zahlas. Chyba. Sorry, no. Sorry, máme taky na mezi patronama jednoho kluka, který fandí Nešvilu, tak ten je z toho... To je vyloženě, jako ten vyloženě, to je vyloženě bolesho. Ten vyloženě, on vyloženě nemá dobrou náladu ani když se vyhraje, ani když se prohraje, protože on na jednu stranu chce, aby už vyhodili Heinze, což samozřejmě je naprosto pochopitelný, protože ten trenér je příčarný, co dělá s tím týmem, to je hrozný. A na druhou stranu nemá radost ani když se prohraje, protože divný, no. Se prohraje, tak se playoff vzdaluje, víceméně to vypadá, že playoff už je v nedohlednu. Takže to myslím, že není něco, s čím nešlo šel do té sezóny. Dešejn Johansen strašně. To je jako, hlavně Johansen. Bodově. Jsem hrozně rád, že jsme ho zařadili tu jeho smlouvu do těch nejhorších kontraktů. Že tohle ta sezóna to neuvěřitelně potvrdila. Jako ten, opravdu to je špatně. To je špatně. Tam není, no jdeme dál, no. To je špatně prostě. Tohle ta sezóna opravdu nesedla. Golmani nefungujou a... No, Roman je asi dobrý herně, ale chtěl říct, sám víc, to neudělal. Co Romeš? No dobrý, ale... No dobrý, ale no. Dobrý, jako... Tam fakt Roman je asi Filip Forsberg a možná Eli Tolvanen. Novinka, no. Ale tím, jak to vlastně v Nešvilu vypadá na velký bodláky, tak se... Začalo se spekulovat a teďka si myslím, že už to jako by se nespekuluje. Teďka už to je jasný, že Nešvil bude na trade deadline... jedním z největších prodávajících týmů a vypadá to tak, že nedotknutelný bude jenom Roman Josi, Ryan Ellis a to je snad všechno. No hlavně Glomby končí smlouva, tam je to celkem jistý, že se bude stěhovat. Ale spekuluje se i o Forsbergovi. Přesně. Což je určitě hráč, kterýho by chtěl každý tým, který chtěl bojovat ten kap, myslím, že ten je zrovna fantastický. Jako budu trochu nenávistný speech, protože to je černá můra točení videí. Dallas, začátek sezóny byl excelentní, v přesilovce byl stropový. Takže hráli proti Nešvilu. No, hráli proti Nešvilu, ale sedlo jim to hrozně, že jo. Začali exkluzivně, jejich sezóna je prostě samozřejmě rozkouskovaná těma onemocněníma a covidovou nákazou. Nicméně teďka hrajou strašně.
i vzhledem prostě ke zdravotním problémům, nicméně hrajou strašně. Takže vlastně vyhlásit ten manšaft, jo, tak ty šlapou, pak ty vole, Joe Pavelský, Uncle Joe, jeden brácho, tlač to tam víc, máš navíc. A potom po nějakých těch 20 zápasech můžeš říct, ty vole, ty, to je hrozný, jako, to je špatně. Tak je to takový nevděčný, no. Musím říct, že absence Radulova a Segina se opravdu projevuje jako velmi, velmi moc. A chcem říct, že vlastně jenom poznatek z té sezóny, a není to ani kvůli tomu, ani kvůli fantazii, i přesto, že tohohle hráče mám, myslím si, že kapitán? Jamie Benn je daleko, daleko víc závislý na spoluhráči, než se čekalo. No on... Mám pocit, že... Já vím, že v minulosti vyhrál Arthros Trophy, to už je nějaký pátek, měl tam prostě takový těch několik sezon, kdy byl považovaný za absolutní špičku ofenzivních hráčů. Když ho to při zápase ale sledujete, myslím si, že je daleko, je prostě není to ten typ hráče, který je schopný sám už dneska ten zápas utáhnout. Jak se jmenuje ten fotbalový tým z Petrohradu? Tak Jamie je zatím. Zatím fotbalovým týmem z Petrohradu. Já myslím za Petrohradem. No. Někde u Jezírka. No Zenitem. Jamie Benn je za Zenitem a on se vybičuje vždycky v playoff, no. Playoff loni byl jako extrémně důležitý. Z lídrovskýho hlediska, vůdce, všechna čest, ale herně prostě se ukazuje, že klíčoví hráči pro Dallas jsou jiný. A navíc teda opravdu ta smůla, co se zranění týče, Dallas postihuje v letošní sezóně docela výrazně, protože nejenom, že jim chybí, jak už jsi zmiňoval, Segin, Radulov. Dlouhodobě, tak do toho se ještě po začátku sezóny zranil Radulov a samozřejmě víme, že Bishop bude k dispozici až za nějakých 4-5 týdnů, pokud vůbec, a pořád se léčí po operaci menisku. A do toho se jim ještě zraňuje Rupe Hintz. Zraňuje? Zraňuje. On opakovaně se zraňuje. Mm-hmm. On se zraní, potom nehraje dva zápasy, hraje zápas, hraje dobře, potom se zase zraní. Víš, výborný. No, je to pro Dallas náročný. V tuhletu chvilku nepatří jako tým, který by měl patřit do playoff, ale zrovna u Dallasu bych chtěl zdvihnout takhle ten prst, no, vůbec ne, varovnej, protože oni mají ve zvyku začínat sezónu špatně. Loni taky vlastně začali skoro 10 zápasovou šňůrou elek. Červená, L. A vůbec se jim nedařilo. A potom to zvládli zachránit. Ale co jsme říkali na začátku sezóny? 56 zápasů. 56 zápasů není čas. Ztrácet čas? Ano. Není čas na to nechávat si něco na pozdě. No hlavně byli v plný palbě loni, že jo? To teďka prostě nejsou. Nejsou, no. Jako museli by vylít tomu opravdu hráči, jako je třeba Gurianov, nebo už zmíněný Hintz a víc ten tým táhnul na svých bedrech, no. Ten čas jako nastal. Nevím, nečekám tam zázraky. Neodepisuju, ale nečekám postup teda. A v tom se dostanu na závěr. Columbus. No začni, já si tady musím najít, kolik zápasů už prohráli v řadě, ale já myslím, že už to je velká šňůra. Tak to máš napsaný. Když to máš zpátky, tak jeden. Jeden, jo. Nicméně, dámy a pánové, můžu už s klidným srdcem zpětně říct, že jsem opravdu velmi rád, že Paťo Fortnite Line změnil dres a zamířil z Winnipegu. To ti Kuba Hromada nepoděkuje. Nepoděkuje, no. My jsme se o tom už několikrát psali, bavili se dokonce, on nebyl úplně rád, má Lineho rád, já můžu jako říct, že vlastně... On nebyl úplně rád, má Lineho rád. On nebyl úplně rád, ale protože má Lineho rád. A já Lineho necením. Nebo nemyslím si, že to je taková ztráta pro Winnipeg, jako se vlastně psalo a dělalo se z toho. Myslím si, že to není level, okolo kterého se dá především charakterově vystavit celá franchise. A tudíž Columbus, který ho přivedl a postavil na něm své výkony, že hrá teďka, protože Line neprodukuje, nedává góly. Daleko platnější paradoxně se ukazuje příchod Jacka Roslovika, který přišel z Winnipegu, stejně jako on, a vyměnil za Dubois se. A Columbus zkrátka, no, tak když jsme je popisovali na začátku sezóny, tak jsme říkali několikrát, hele, je to tým, který v životě nemůže odepsat, protože na lavici stojí John Tortorella, a ten tým, přestože tam není jedna charakteristická top hvězda, okolo který by to všechno motalo, tak je soudržný a silný. Teďka mám pocit, že tu velkou hvězdu přivedli a je to ještě horší. Takže od Columbusu já nečekám drastický zlepšení. Vůbec. Myslím si, že ta sezóna bude přesně v tomhletom duchu. 2 výhry, 4 prohry. 1 výhra, 2 prohry. A takový prostě jako
láskání se takhle, nebo koločáry postupu, ale třeba že budou na to playoff koukat vlastně ze spoda a nikdy se vlastně ani v průběhu sezóny nedoškrábou k tomu, aby svůj to soupeřili o ten postup. No, nehrál dobře. Vyloženě si ten tým a nesednul tam snad jediný. Jo, zmínil si vlastně Roslovika a myslím si, že Cam Atkinson hraje docela dobrou sezónu letos, ale jinak se Columbusu vůbec nedaří. Takový to kouzlo loňský sezóny, co měli gólmani, od kterých se v loni vlastně neočekávalo vůbec nic. A potom tu svoji formu potvrdil ještě v playoff, kdy Korpisalo se rozhodl, že půjde úplně bonkers, protože chytal lights out, jak se říká, neuvěřitelný. Tak letos prostě se jim nedaří, Korpisalo chytá špatně. A Merzlikins často laboruje se zraněníma, takže jako tam není žádná jistota, o kterou by se Columbus mohl opřít a postavit na tom tu svoji hru. Ani vlastně obrana dvojice první. Berensky je šílený a Seth Jones se sve s ním na začátku sezóny. Takže špatný. A taky to nevidím na playoff, no. Což vlastně odpovídá tomu, co jsme říkali v GMku, že prostě oni spíš hrajou vždycky na víc, než na co mají. Ano. Že to jsou overachievers, ale v letošní sezóně už je to konečně dojede. A budou achievers na to, budou hrát na to, co, na co mají, a což prostě není playoff, no. Překvápko. Obrovský překvápko. Obrovský překvápko. Jako kdybych si otevřel Kinder vajíčko, tak tam je vždycky překvapení, tak tam čekáš víceméně cokoliv. Tak tam vyskočí jenom Paťo Kane na tebe. No a to bych si řekl, ale tak to bych nečekal. To ale sakra překvápko. Proč? Protože? Můžeme od toho jít dál? Nemůžeme, protože Patrick Kane 400 gólů, tomu jsme se věnovali už v raz, dva, tři. Kromě toho vlastně Dobrice, odehraje... Raz, dva, tři, kdo vás sledujete. Ano. A navíc teďka završí tisící nebo odehraje tisící o tisícátý. A to jo, jsou jako osobní mety, ano. Ale spíš z pohledu toho. Ale on je podle mě chce oslavit jakoby ve velkém stylu, víš. Chce, protože předvádí výkony, které jsou srovnatelné přesně s rovnítkem Hartovy trofeje. Ano. Nejúžitečnější borec pro svůj manšaft je Paťo Kane tuto chvíli. Dávej. Jo, bavili jsme se, když jsme se bavili o Winnipegu, tak jsme zmiňovali hokejovou analytiku. Patrick Kane, co se hokejový analytiky týče, letos špatný, naprostej průměrák, ale nevím, vyzařuje asi nějakou auru, je to takový bodový magnet, hraje, možná, že analyticky to vypadá, že hraje špatně, ale ten kopec bodů, co on dělá, to vlastně druhý nejproduktivnější hráč NHL, myslím za Connorem McDavidem. A ta ofenziva Chicago díky tomu, jak se rozjel Patrick Kane, tak vlastně nastartovala obrátky takového rozměru, o kterém jsme před sezónou nemohli ani snít. A to všechno v absenci prvních dvou centrů. Jonathana Tavese a Kirbyho Dacha. A Kirby je zpátky na ledě. Kirby je zpátky na ledě. Neví se, jak dlouho ta jeho rekonvalescence bude vypadat, protože on samozřejmě může bruslit úplně v klídku, tam u něj je spíš problém s tou zlomenou rukou, protože zlomenina zápěstí si není něco, co by hokejistu nelimitovalo. No, jako to trvá dlouho, než dostaneš zpátky jistotu do stick handlingu. Určitě. Takže uvidíme, jak dlouho to bude. No, ještě tady jedno jméno, který je potřeba zmínit. Tak ho zmiňme. Kevin Lankinen, dámy a pánové. No jasně. Který v podstatě z brankářského hlediska zachránil Chicago, především psychologicky, si myslím. Že hráči uvěřili, že mají za sebou golmana, který je schopný dovést vítězství. To je hrozně důležitý. A Lankinen toho dosáhnul. My jsme se tady o tom bavili o nováčcích, my jsme ho tehdy nezařadili do našeho výběru. Samozřejmě teďka se dá říct, to byla chyba. Nicméně, jo, Chicago našlo novou jedničku. A dobrou jedničku. Dobrou jedničku do budoucnosti. A ještě jedna důležitá věc teda u Chicago. Když už se bavíme o Chicago, tak tady můžeme hodit taky trošku icing GM vsuvky. A kariéru skončil Brent Seabrook. Důležitý z hlediska prostoru pod platovým stropem, protože víme, že Chicago je jedním z těch týmů, který měli ten platový strop trošku limitovaný a tohle smlouvama pro starší hráče. Ano. Duncan Keith hraje letos dobře, takže tu smlouvu jako nemůžeme zase tolik kritizovat v tuhle tu chvilku. Samozřejmě,
můžeme, ale v tuhle chvilku hraje dobře, takže tam ta value za many prostě, který on dostává, je. Ale u Brenta Seabrooka tady to už nebylo. A jelikož teďka Chicago má prostor pod tím platovým stropem, protože tady smlouva zmizela pryč z platového stropu v tuhleto chvilku, protože jde na listinu dlouhodobě zraněných hráčů. Kromě toho je na té listině dlouhodobě zraněných hráčů smlouva Jonathana Tavese. Tak jsem zvědavý, co Chicago vymyslí s tímhletím cap spacem, který jsem z ničeho nic udělal, vymyslí. Protože oni před sezónou vyhlásili rebuild a to by odpovídalo tomu, že na uzávěrce přestupů budou vlastně prodávat. Oni prodávat. Ale Chicago má naprosto reálnou šanci dostat se do playoff a sice asi oni nepomýšlejí na Stanley Cup úplně, ale mají tam hodně mladých hráčů. Několikrát jsme zmiňovali důležitost úspěchu jakýkoliv, že to vlastně dlouhodobě buduje tu správnou atmosféru v kabině a je to prostě důležité. Já jsem zvědavý, jestli Chicago by nemohlo být překvapivě spíš nakupující. No, myslím si, že minimálně peníze, které se jim uvolnili ze Seabrooka a vědět, že s nima dlouhodobě můžou pracovat, by rozhodně mohli investovat. A nejenom k playoff, ale myslím si, že už hráči, který si potom dovedou podepsat na další čas, to si myslím. Mě napadla... Vyložně nemyslet krátkovým úspěchem, ale už borce, který bude moc schopný třeba 3 sezóny hrát u nich. No, mě napadla až taková trošku kacířská. Kacířská? Jakoby fakt taková, jakože no, tak dávej, buď dobrá, jakože si řekneš, že to bylo dobrý, ale taky se dá říct, hele, tohle hráče fakt nechci. Víš, kam mířím? A nejom, ale koukám se směrem Buffalo, ale nekoukám po Jackovi. Koukám po Tayloru Hallovi, který před sezónou podepsal jednoletý kontrakt s Buffalem na 8 milionů ročně. Tak to bych se právě vyvaroval. To říkám, kacířská. Takže by to v případě Chicaga mohla být zajímavá možnost, jak vlastně dodat kvalitu do toho svého útoku. Otázka, jestli už si Taylor Hall nevybudoval pověst spíš toho hráče, který sebou přináší zmar a odláky. To si myslím, že je jeden možný pohled a relevantní. A druhé je ten... Ještě než ho řekneš, vy si to stopněte tohoto video a napište nám do komentářů svůj pohled. Oni už si to stopli, nemusíme tady čekat. Odpozni mě. Klik. Taylor Hall a druhá věc u něj je ta, že vlastně to by byla krátkodobá záležitost jenom. Oni si v současné chvíli prostě podle mě nemůžou dovolit potom zaplatit Taylora Halla na nevím 5 let za 8 milionů zase. To by byla cesta úplně k ničemu. No teoreticky by mohli, protože víš co, jakoby otázka, co oni chtějí, jestli chtějí ještě zkusit to okno Pattyho Kanea a Jonathana Tavese? Pokud jo, tak vlastně proč ne, pokud věřej, že Taylor Hall je platný hráč, který no může pomoct. No oni jo, já tomu nevěřím, takže proto asi. To záleží, jak to vlastně ten management uvidí, jestli si řekne, hele, máme golmana, pojďme zkusit teda ještě vytěžit z kariéry Pattyho Kanea a Jonathana Tavese, co můžeme. Takže to záleží fakt na managementu Chicago, jestli si řeknou, hele, teďka máme to okno zavřený a budeme ho zkoušet otevřet až za 4 roky, a nebo to je super nápad. A nebo Forsberg. Vlastně Forsberg i Ekholm by dávali smysl pro Chicago. Já myslím, že Ekholm by dával neuvěřitelný smysl pro Chicago. Určitě. Navíc ta hra, která je pohlídaná ještě na jednu sezónu. Přesně tak. Za super peníze, přesně takže tak. By to dalo smysl. Ale i ten Forsberg, si myslím. Nebál by se. To je mu nejplno. To je pravda, to mě vůbec nenapadlo. No. Já jsem takhle koukal po Taylorovi Hallovi. Ale bylo by to zajímavé, mi by se to docela líbilo, kdyby Chicago ještě zkusilo. Run. Ještě se o to poprat. Tyba, myslím, že to je... Jako nemají na to, ale zkusme to. Ale to je vyhozený, potom... Sahaj. Ne, nerozprodávej to, ale prostě fakt jako promyslet to úplně brutálně do hloubky. Protože tady prostě se půjdeš nějakou cestou... A třeba ten Forsberg. Kterou se teďka rozhodneš. Třeba ten Forsberg. No, jasně. To by odpovídalo i docela jakoby věku jo, toho, jo. Jakože by to bylo fajn. Právě proto si myslím, že říkám, Taylor Hall je mimo, podle mě. Jako. No, to je nonsense, jo. A myslím si, že Ekholm mi dává nejlepší smysl za to. Protože když se ti potom uzdraví Tave s Kirbym, zase můžeš přemýšlet jinak. Důležitý, no. No nic, dejte nám, určitě Chicago má hodně fanoušků v České republice. Vlastně všude na světě, ale... U nás taky. Takže no, dejte nám vědět, co si myslíte o směru, o
No, o směru. Kam jít, kam by měli jít. Prostě. O cestě směřování Chicago. Překvapilo číslo 2? Souhlasíš? Ne, jsem to tušil. Já jsem to tušil před loňskou sezónou. Tam to nevyšlo, takže už jsem to letos netušil. Já jsem to tušil. To je dobrý, no. Ty jsi tušil ty hráče, že jo? Že budou dobrý. No, a nevím, no. Jako jestli jsi tušil ten tým. Tušil? No, to ne. Já mám pocit, že ne. Ne, trošku se tady přijímám víc políčíčku, než by bylo nutný. Ale říkal jsem, že borci, kteří tam přišli, podle mě brutálně rozfajují svou kariéru. Především Patrick Hornquist, toho jsem zmiňoval jako vyloženě několikrát. Půjde asi tady zatím jenom potrhnu záděl. Bylo si ty nechty prostě trochu. A já myslím, že hele... No bavíme se o Floridě. Sedlo se tam všechno, ale já prostě, ať už jsme tady jména říkali, Verhage, Hornquist, Duclair, Mackenzie Weegar, všichni hrajou super, ale je tam prostě otázka toho brankáře. Nezodpovězená prostě, jasně, Chris Driedger, dobrý backup, kvalitní, dovede do toho vstoupit a pomoct týmu kvíře, Bobr, nevím. Nic, prostě. Nevím, co si o tom mám myslet. Mně se líbí, jak je mám prostě jakoby všechny hráče, že jo, nějak oslovujeme třeba skrz jméno, někteří říkáme jenom příjmení, někdo to je přesný jméno plus příjmení. A potom tady je Bobr. Bobr. Hele, já nevím, já si myslím, že ta brankářská otázka je teďka vlastně na tom líp, to určitě. Než to vypadá, protože si říká, hele, jak to, že ten Bobr není jednička, ty tomu golmanovi platíš 10 milionů a vlastně z něj nemáš jasnou jedničku a říkáš, že to je hrozný. A já s tím souhlasím. Jako ty nechceš platit golmanovi 10 milionů a nemít z něj jasnou jedničku. Jasně. Ale díky tomu, že tam je Chris, nejsem si jistý, Driedger. To vůbec nevím, tady to jméno nikdy prostě nebo doteďka jsem nezjistil, jak se to tak je to Bobr a Chris. Bobr a Chris. Hmm. Nevím, jestli Chris, takhle. Tím, že chytá Chris, tím, že... Proč jsi směl na Bolka a Lolka, vole? Bolka, Bolek a Lolek, Bobra Chris. Bobra Chris. Tím, že Chris chytá dobře, tak se vlastně s Bobrem můžou takhle vykrýt. A Florida díky tomu, že ten mančaft, když nebudeme počítat i golmany, tak ten mančaft, jak obrana, tak útok šlapou jak hodinky. Jako velmi dobře. Tak oni nemusí mít takovou tu beznaděj vzadu v hlavě, jakože k čemu mi to je hrát dobře, když vím, že za mnou je ta díra, která stejně pustí 5 gólů. Takže vlastně oni fakt můžou pomýšlet na ty i vysoký mety v playoff. Protože vědí, že se prostě na jedno... oni v tuhle chvilku nevědí, jestli se budou moc spolehnout na Chrise nebo na Bobra, ale vědí, že nejspíš na jednoho z nich, ať už to bude kdokoliv, se budou moc spolehnout. Takže já si myslím, že pro Floridu je tady to docela zajímavá naděje. Nemám co dodat. Tak nic se nedodávej a jdeme dál. No to je podle očekávání, ne? Určitě. Jako to je Stanley Cup contender, no, pro mě. Carolina do toho dorostla. Pokud by teda ten Stanley Cup vyhráli, tak to bude samozřejmě furt trochu překvapivý, ale na druhou stranu nemůžeš úplně říct, že jsi to nečekal. Všichni hrajou jako podle očekávání. Myslím si, že tam je jedno jméno, který je dobrý zmínit, a to je Vinny Trocheck. Který ukazuje přesně důvody, proč se Carolina z Floridy stáhla. A proč, nebo stáhla, proč přešel. On se trošku vrátil do té sezóny 17-18, kdy byl v dresu Florida prosto excelentní. A s Barkovem tvořili výborný tandem prvních dvou centrů. Ale to opravdu, musím dělat zapravdu, hraje skvěle. A tím chci vyzvednout sebe, protože jsem ho draftoval ve všech fantasy ligách, který hraju. A je to úplný král. Je to úplný králevec. Jsem si moc spokojený, protože on je jedním z těch, když máme Lubošku do fantazy, tak je jedním z těch hráčů, který hodně střílí, hodně hituje. Což je takový to, že když máte jenom hráče, co boduje, tak když přestane bodovat, tak si řeknete, k čemu ho tam mám. Ale Vinny Trocheck vám vždycky dá ty střely, vždycky vám dá ty hity a zároveň v letošní sezóně ještě boduje fakt pravidelně. Hraje první přesilovku a dělá v ní hodně bodů, protože jsem zjistil, že on dokáže docela dobře typnout to touch, víš, ze vzduchu. Nebojí se, no. Umí fakt kvalitně změnit směr letícího kotouče, takže v přesilovce boduje velmi dobře a i ta jeho předváděná hra je famozní, takže si vysloužil i chválu od trenéra Caroliny Roda Brendemora, který vlastně ho vyzdvihnul. Jasně, napisa, který ho vyzdvihnul, protože
ten trenér říkal, že jasně měli jsme AHA na prvním centru a na tom se nic nemění, ale vlastně je super, že teďka máme i druhýho centra a díky tomu, že Jordan stále hraje taky pomocně, tak oni teďka mají jednu z nejvíc deep takhle. Jejich pozice centra je jedna z nejvíc deep v lize. Prostě tam fakt jsou tři velmi dobří centři a Karolina díky tomu ve většině zápasů naprosto dominuje. No, snad jenom dodat to, že teďka už Karolina asi vyhlíží návrat Mražáka, protože se ukázalo, že Reimer není úplně golman, který by ten tým měl dlouhodobě podržet na postu jedničky. Takže Obama končí smlouvy a je dobře, že se ukázal takovýhle fakt, že když dostane opravdu pozici číslo jedna, tak není spolehlivý na 100%. Reimer může být super backup v dobrém týmu, ale nemůže to být golman číslo jedna, takže Caroline v téhletý měsíční absenci Mrázka vytrhl ten z paty mladý golman Nedeljkovic, protože ten zachytal v několika zápasech velmi slušně a mohl trošku ulevit vytíženým Reimerem. A myslím si, že Reimer je jeden z na seznamu Seattle pro případný pick. Slyš? Možná jo, ale myslím si, že v Karolíně asi bude z čeho vybírat jako lidi mimo. Mimo, že tam budou kvalitnější hráči. Ale k tomu se dostaneme v jiném videu. Ještě než se podíváme na ten poslední tým a centrální divize, tak musíme zmínit Martina Nečase. Mluvili jsme o něm v našich klucích, famózní sezóna, vlastně jo, ta jeho fazóna vůbec nepoznává konců, protože dává důležitý góly, sbírá body, vlastně sice nemá své pevné místo v sestavě v tom smyslu, že by hrál pořád s Tročekem, takhle to myslím, ale má pevné místo v top 6, točí se v leně s Ahem, s Tročekem, chodí na přesilovky, dělá důležitý body. Jako to je fakt není potřeba nic dodávat, protože Martin Nečas v letošní sezóně opravdu hraje fantastický hokej. A pokud budete mít čas a chuť kouknout se na nějaký zápas Karolíny, protože to je teďka hodně zajímavý manča, si myslím, že pro český fanoušky. Takový v minulosti docela neznámý tým, takový... Jakože moc lidí bys nepoznáš, co řeknou fandím Karolíně. Ale myslím si, že pro český fanoušky je to takový tým, který by se tady mohl stát hodně oblíbený. Na zestupu, no. Protože je to tým na zestupu, hrajou velmi dobře, šance na potenciální Stanley Cup v blízké době, prostě to budou hrát nahoře po několik dalších let a navíc Mrázek a Nečas. Asi není nic potřeba dodávat. Jsi měl slovo u Winnipegu a ti dám slovo u Tampy. Nejkomplexnější tým v celé lize, nejlepší brankář v celé lize, i přes absenci Kučerova jsou schopni ho nahradit, protože se ukazuje, že hloubka mladých borců, jako je Sirelli, jako já nevím, hráči, který mu středa budou dát gól i z třetí brázdy, jako je Blake Coleman, Barkley Goodrow, Gourde, to je... Jsou prostě borci, který jsou schopní produkovat i ve chvíli, kdy nejlepší hráči toho týmu jsou mimo, dlouhodobě v tomto případě, a ukazuje se, že nejlepším týmem v celé lize je stále Tampa Bay. A myslím si, že se to musí hezky poslouchat, není větší favorit. Jsem se kvůli tomu vyčistil uši. Pravý ucho jsem se vyčistil. No a k levý není potřeba vůbec kvůli cinku. Já tam také čistím jenom levý. Možná bychom měli čistit i druhý, protože když takhle se na to je otočím, tak to druhý ukážeme jako fanouškům. Co myslíš? No já se právě už snažím jako... Oh. Jakože, nebo to musím dělat tak, že... No a kámo, co mi na to řekneš? Ale to zase, jako, tím, že teďka nečistíš, co se tomu přiznal, tak to nedělej. Já čistím. Jo. Vy taky čistíte uši? To důležitý. A je to taková podceňovaná... Je to podceňovaná součást lidí. Ale myslím si, že právě v Česku se na ní docela jako prdí, že na ní moc lidí neslyší na tuhle tu hygienickou záležitost. Že ani neslyší? Že na ní neslyší. To bylo jako záměrně kvalitní. Ale myslím si, že by měli poslouchat. No víš, ale mám tady takový podle mě hrozně jako neřešitelný problém, protože když někomu radíš, aby si čistil uši, tak ten, co se je čistí, tak to slyší. A ten, co se je nečistí, tak tu tvoji radu ani neslyší, protože
má zanesený uši. No, podle mě právě, když ti jako, že to není jako, když nějaký... To kámo, není rada, která by se měla říkat, když ale že když nějaký psát... kámo, možná jakoby lepák, jen tak, tak to podle mě není kvůli tomu, že tě nemá rád, ale protože chce prostě jenom jakoby vyklepat z toho ušiska ty brambory. Z druhýho. Máš. No, z toho druhýho, no, jakože prostě. A zároveň, když ti řekne čisti, tak ty ho neslyšíš, že jo. A když se baví o těch uších, tak chce jakoby poklepání, tak mám jednu otázku, která vůbec nesouvisí s okem. A když se koupete a zalehne vám ucho, třeba levý. Tak proklepávám. No jasně, ale na jakou stranu proklepáváš? Na jakou to funguje? A vždycky jedu na obě, nikdy nevím na co. Jakože, no, když mám zalehlý levý ucho, tak nevím, jestli mám dělat takhle, nebo naopak takhle. Když mám levý, tak jenom jedu takhle do strany. Napište nám do komentářů svůj postup. Napište nám, co by mělo dělat Chicago na uzávěrce přestupů a svůj postup toho, jak vlastně vyklepáváte vodu z ucha, když máte zalehlý levý ucho. Možná jsou otázky, které jako Chicago je samozřejmě zajímavý, ale tohle je životní otázka. No, protože my jsme si to nechali na Tampu, protože o Tampě samozřejmě mluvíme víc než dost. Je to dobrý tým, chybí jim Kučerov, ani ne, v základní části. Je třeba možný, že se budou prát o to první místo v divizi s Karolinou, jak jsem vlastně predikoval v Icing GM. Jsem rád, že ta absence Kučerova je pokrytá, že zdraví zatím drží. Steven Stamkos hraje dobře. Podceňovaný hráč Erik Černák. Slyšeli jste to? Slyšel jste to? Jak jsem to řekl správně? Erik Černák? Já jsem to neslyšel. Takže to slyšel, že daží čistí. Erik Černák, řekl jsem to správně a už se to správně učili říkat i komentátoři v NHL, protože slovenský Drago je pro Tampu nesmírně důležitý. Cenej. A je to jednoznačně, jako naprosto jednoznačně top 4 obránce v NHL a v některých týmech by klidně mohl hrát to, jako jednoho top 2 obránců. Takže to byla Tampa a my asi zakončíme tohleto video nějakýma predikcema. Pojďme na ně. Tampa s Carolinou a další dva. Já půjdu cestou toho Chicago. Florida a Dallas. Jo? Tak Tampa, Carolina, Florida, tak to si myslím, že už jsou jakože už tam můžeme zamykat ten zámeček. Playoff zámeček na ně házet. Nad Chicagem jsem ten zámeček ještě nezamknul, co se playoff týče. A myslím si, že Detroit hodně potrápí. No. Hele, neslyšel jsem. To je dobře. Detroit je samozřejmě nepotrápí. Rád bych řekl Nashville, ale já tomu prostě nevěřím. Tam to neříkej, přijít, ne. Columbus je hrozný a Dallas postoupí. Postoupí Chicago, protože hrajou dobře, ukázali to teďka i v zápasech s Tampou vzájemnej. To já fakt riskuju. Skutečně hrajou dobře. Jsem z kanadský vyhodil Montreal a tady z tý Chicago, který jsou teďka na postup. Štekám hlavu do oprátky. Já naopak se držím klasický přízemní taktiky. Přizdi sráč. Jsme se trošku rozkecali do těch divizí, ale myslím si, že to je... Fajn si to takhle jakoby je to jako průběhu sezóny. Je to jako, na energii. Je to dlouhý. Je to dlouhý, je to pravda. Ale je to takhle jako... Když prostě pracuješ, máš jiný povinnosti a potom tady vlastně jako to musíš ještě rozebrat do hloubky. Ty vole, jako dáme do toho fakt energii. To chci říct těm lidem jako. No, to fakt dáme energii jako. Ale... To už jsme říkali, že to vlastně je tady to úplně mimo scénář. Co jste mohli vidět, jakože asi jsme neměli úplně ve scénáři čištění uší. Já jsem o tom měl. Jo, ok. Jedeme to úplně mimo scénář a jelikož jsme se takhle rozkecali, tak jsme to prostě měli hodně co říct. No. Víš, tady to byl druhý díl naší rekapitulace jednotlivých divizí. Neřekneš to. Ty to řekni. Ty vole. Tak já jsem jako raz, jsem to přijal, dobrý název, dal jsem to ale na 4 videa, jenom přímo tohle ten název. Jak se proč se vám bránit? Jak to jde? Tak to ale nějak jak to jde? Aby to bylo použitelné do budoucna. Hej divize, jak to jde? No, prosím si to v komentářích. Ne, jak lidi mě vyhlásit, jo, to je jasný, jako, když to je takhle, že podlák Denny, hrozný tropiku, se si posral, ne, jak to nevěděl. Už to bylo dlouhý video, už myslím, že bychom to měl utnout. No já jsem to myslel než video už. Tak jsme tady dotáhli, ale jo, myslím, že prostě zajímavý debatní video, pokud se to dotáhli až k Tampě a k čištění uší, tak děkujeme. A my se uvidíme ještě dvakrát vlastně u takového delšího debatního videa, no, protože máme před sebou, jo, ale u série Jak se vede, ještě dvakrát.